Já bych tam najel, hrozně rád bych je všechny rozsekal, ale nevím, co by se stalo, kdybych tam najel. No hlavně vodka všechno na tebe budou střílet, jo? Jo, tady je fakt kamaráde díra jak svině. Takže semka prostě spadneš a seš nesmrtelný. Kam? Do díry. Aha. Tady je prostě díra. Ty rád díru? No. Jako kdyby se tu nesrala ta 260, tak už těch 40 se mohla být mrtvá, ale... No jasně, to je desítka na prdeli. Kámo nedáš. Ale ve mě dinga. Pomůže mi někdo? Já mám 430. Dáš ho? Jo. Tamhle je 30. Aha, to není 30, to je 28. Jo, tam mi taky dávala. Kam jsem probil tím APčkem? Aha, nebudu se ptát, dobře. Blbá otázka. Špatně položená. Jasně. A někde na kopci budou ty terečky. Proč, mě by zajímalo, proč Další pozice, tak tam budu. Ne, mě by zajímalo, proč nestřelil po tobě první. Protože je zodpovědný. Chtěl vypnout dělo. To je had. To je had. Hele. No, to už je lepší. Konečně ti taky fláknul. Za 4. To jsem potřeboval ho vypnout. Tam bylo jako osobní. Hele, hele. Jako to dělo je úplně ultimátně mega peckózně, výborně ucákaný, vycákaný. To je naprosto skvělý to dělo. Ale light ještě nesvítil. Ty vole, co to trefuje? Normálně, kámo, co to trefuje? Wow. Já potřebuji damage. Má... Já ho netrefil tu 54, on mi akorát cuknul. Čus. Děkuju, teď se to trošku jako spravilo, taky jsem to nechával dotahovat, ale teda jako... Ale teď se tam netrefím do té díry, kámo. Yes! Bum bum! Tak pojď! Tak pojď! Ty vole! Cože? 9-2, aha. Co? Jak přemýšlel nad tím, co se stalo. No jasně, úplně, prosím. No napadlo by tě, že by tě tady vypla arta. Mě to vůbec. Cípný bastarde. Já mě zatlačili. Ty vole, a ty arty nás jako nakrmili jako prase. A pak tě... Sorry, přednost zprava. Ale řekneš mi, proč jsi jel doleva, teda doprava, proč jsi nejel rovně? Protože jedu na bázi. Vysaž se na bázi. Ty vole. A on mi řekne přednost zprava? Prostě Frér jede vedle v pruhu a udělá hrc, ty vole, přednost zprava? To nemyslí vážně, ne, ty vole? Ach jo. Ty vole, prý přednost zprava. Kamo, kde seš? Já nemůžu střelit přes ty. Ty vole, co se schováváš, máš jaký hápek, ty vole, Newmane? No, jasně. Že jo. Tak ty, neneustále vodka, ale hlavně, že umí vykřičet, ty vole, za 700, ty vole. To Ručko mělo dost času mi přeházet všechny ventily. Ten tě přenejtoval, že jo, frér? Jo, tím dělal inventuru prdele.
Jo, jo. Ne. To Au. si... Aha. Hele, Milane, má tam velkou díru na té prdeli. Jo, někde seš já ho nemůžu zabít, když jsem modrej. Já bych jenom potřeboval, jestli byste mě strčili, já jsem na bůčku. No, já moc nestrčím. Ty vole, jedu. Jako můžu to tady snajpovat. Ty vole. Jeden frér tady potřebuje minimálně 3 XL tampony, ty vole. Druhý je tady na bůčku, ty vole. Ne, já se uhuju, ty vole. No já to vidím, ty vole. Drž úhel, ty vole. Jsem štíhlejší, ty vole. Drž úhel. Ne! 25, nechci tě stresovat. Díky, jo, nestresuj. Pohraj si se mnou, to víš, že jo, jasně. Jo, další. Pojď, kámo, pojď, zvednem ho. Kámo, my tě nezvednem, není o co. Počkej, já ho trefím, on jako... Ne, počkej, kolik? Jo, 26 znova, ty jsi do mě nějak záhadně strčil. No, dej mě na stranu, ať dál, pohodě, já jsem zvyklý. Ale já tě nemůžu nic, ty vole! 28 zase. A nemůžeš mě jako se rozjet třeba? No, teď už to vypadá dobře. Ty vole. Kámo, co je? Jako tímhletím prodáváme docela dobře battle teda, jako jo. 30, ty vole. Hele, teď tady na to, tady. To je přesně ono, ty vole, to je přesně ono. No. Se na to jeď. Ty vole, Milane! Tak mě otoč takhle, aspoň teď můžu střílet, ještě trošku. Jo, jasně. Uděláme sebe, jo, tohle to nebude samohybný dělo, ty vole. A ještě mě, když tak roztoč. Jasně. Počkej, tady takhle, tak. A já tě tady budu muset asi nechat. No, nech mě, to víš, že jo. Tak, počkej, ještě tohle zkusím, jo. Tak. Aha. Ale Majku, ty jsi ho zabil. Nezabil? Jo, zabil. Tak, letí tam report, ty vole. Jak to řekl sklidně? Tak lidi, tam hodím report, vole. Střílej. Do prdele. Cože? Myslím, že tam je kopec, ty vole. Hovno. Tak jestli jsi mi někdy říkal, že házíš jak špotáková, tak tohle byl železnej, kámo. Já myslím, že tam je kopec, normálně. Ty vole. No, byl, ale zakončený skálou. Jako tam to mají. Kde je Mike? Tady je. Ser na Majka, vole. Majkovi se nedostaneš. No to nedostanu, to vidím. Když jsem se koukal, ty vole, já jsem byl tak otevřený, jakože ty jsi měl prostě rozdělat. Ty vole. Kámo, tohle neříkej hlavně na prvním rande, jo. Kareteň. Ty vole, dobře. Ty vole, to zase byla dváčka, ty vole. Ne. Ty doby, když jsem byl k tobě otevřený. Ale dobře. A ty si jezdila mezi ploty. Jaký víc, co to je mezi ploty? Kuklo, děláš si prdel. Jako Majku, vole, prostě snášel jsem se pod tebou, jo, rozumíš? Jo, dobrý, v pohodě. Kuklo, děkuju, hele, Kukla posílá 999,99. Hele, děkuju moc. Sorry, ale jako tohle, co vyplácnu logi, tak jako já jsem další 6 zadával heslo, jako to se nedá. Ty vole, fakt děkuju moc. A tak on ti řekne, ty vole, to ne. Ty vole. Ach jo. Ty krávo. Jo, no, prostě mezi kozy, vole. No to mezi něco jiného, ale dobrý, ty vole. Počkej, mezi kozmelitový bulky, nebo co? Ty vole. Hele, mám první kořist. Kong? Yes, dobrý. Konečně ze mě spadlo takový to napětí. To znáte to, ne? Než padne ten první fík, ty vole. Ne. První pít. No tak Honza ještě neví, co to je první fík, že jo, takže. Jsem ještě neskušený. On ještě neskušenej. Honzo, ty už tam nebudeš píkovat? Ne.
To je škoda, ale Honzo. Ne, dobrý, stačilo, jako. Jako tvoje podávání informací bylo naprosto... Přesně. Děkuju! Druhá rána. Cože? Hele, kilo. Pufy. Jak to Newmaster? Taky tak čeká. Žrádlo. Jo, cink! Jedu. Já jsem ho bounce, jo, do toho. Já jsem ho teda taky trefil hítem, ale Kámo, dobře. proč ta E3 střílí po mně? Může mi někdo vysvětlit? Já se nemůžu na ní otočit. Vím, protože shitbar napadá na tebe. Ale on padá. Říkám. No už se... Může mi někdo vysvětlit... Může mi někdo vysvětlit tu E4 do prdele? Nejdu zabít, vole. Ty jsi ještě nezabil. Já jsem se Ne, jsem oni... se mohl otočit prdelí na to fávo. No. Jsem říkal, že nedá. Je na treku, pojď. Yes! Počkejka. Hej, mám to prase, hej, mám to prase. Já taky. Já jdu Kolik spotovat na tu hru? Honzovi 30Bčko. Petros, čumí na mě. Tak pojď. No, červík kde je zase jít, no. Skvělě, zkusíme. Hoho, a on mě cinknul. On mě cinknul. Přebiju rychlejš. Už on je tamhle, ty vole, 30Bčko. Aha, Ale já jedu, jako ty, to to zase je jí. taky. 3, 2, 1. Nestih, říkám, že přebiju rychlejš. Tak, myslím, že docela dobrý.